Tak ahoj, čaute, vítáme vás u dalšího videa. Dneska jsme tady s Dennym a jsme tady v Tampě. Teď jsme tady přijeli a projdeme se tady centrem Tampy a porovnáme ho s jinými městy, s jinými centry, respektive, které jste už třeba mohli vidět v jiných videích. Jsme tady stále s chatem, máme tady asi 500 lidí, nás sleduje live, takže teď mám na sobě dva mikrofony. Jeden na tohle video a jeden na stream. Takže jdeme, jde mi, já vezmu ten stream. Kudma se vydáme, kde nás bude? A vy jsem išel tuna, to je nějaký hotel, který zvedá starší, tak to by jsem očekoval. Takou 20 minutovou procházku děláme zamkos, jo? Takzvaný člunkový běh, alebo 12 minutovka, hej? Jinak dneska to je takové první celé video, které točíme na nové GoPro, na GoPro 9. Zajtra natočíme, bychom plánovali to jisté natočit asi v Miami. No, pochodit tam nějaké čtvrti. Jako je možné, že tohle video vyjde až potom, co třeba vyjde to Miami, jo? Ale tohle video mi koupil Jura, s kterým stavím ty baráky, aby neustále prý říkal, aby se kvalita zlepšovala, tak tady to máte, doufám, že ta kvalita bude třeba pěknější. Tak my vám ukážeme centrum, jak to tady vypadá, bez střihu, přesně tak, jaká je realita. Tady Dani už musí dávat i influenciu. Tak já přejdu, jo? Nikdy jsme tady nebyli, v Tampě. Zdravím do vlogu tady. Píšou lidi na streamu. A už tady po nás někdo něco pochtívá. Už to začíná být jako v downtownu. Každopádně. Jak se ti to tady líbí zatím? Zamilované fotky. Tak jdem dál. Jak restaurace otevřené tady jsou, to vypadá. Sezení venku i vevnitř, v pohodě. Klasika jako všude na Floridě, kde jsme zatím byli. Čet se tady něčemu směje, já jsem akorát neviděl. A už utíká. Kolik těch záběrů budeš trčit? Jej, teď auto trefí. Ne, já jsem, a natáčal jsem ještě ten hotel, nebo to divadlo. Aha. To vyzerá tak trochu historicky, ty, nějaké ty ulice. Jsou tu nějaké nižší budovy, no? Projdem to tady. Nevím, jestli točím, to GoPro mi nějak nereaguje na dotyk na display, tak snad jo. Těžko říct. A bliká to, že to na červeno? No to u GoPro nikdy nic neznamená. Ono může blikat, že točí a pak ve finále to tam ani není. Takže to už jsem si zvykl. Každopádně, pokud tam bude, tak bude video. A můžete se tady projít s náma Tampou. Už nás tady milujou. Chat říká, že zatím ani jeden stan. Kam se žijí teďka? Tady doprava? Nebo doleva, anebo rovně? Tady jsou takové hotely. Starší. Kam bychom nešli? Tu je nějaká radnice, tu je nějaká radnice. Jo, tak pojď. United States of America, jo. Vidíš to? Tohle fakt vypadá jako historické centrum. Oh, OK, to jsou nějaké fotky dobové. 1930, 1940. Trošku jiná móda než teď. Jo, dívej! Toto je to divadlo asi z druhé strany. Porovnání, dívej. Porovnání. OK. Úplně miluju tyhle fotky staré. A ještě když jsou kolorované, víš? Masakr. ...1926, original installation. No, komu hraje nějaká soundtracková hudba z Mafie jedničky teďka v hlavě, když sleduje tohle? Asi nejsem sám.
koksa, jaká budova to Sykes? Kulota. To jsou jak ty one, ty flag towers. Aha, flag towers. Přesně. Teda trošku větší. Zatím žádné stany v tomto historickém centru. Influencer tady. Všude influencia. Pár záběrů neuškodí. Jsem zvědavý, jak to potom bude vypadat to GoPro při té chůzi. Dobře si myslím. Jo, jako vím, že určitě dobře, ale jak moc bude ta stabilizace třeba fungovat, víš? Jestli to fakt bude vidět, že jde, že se to bude pohubkávat, anebo ne. Čekol, projdeme tady? Jo. Šťáva tady teče na zemi. Nějaký kostel nebo něco. Když vidíš tu rozdílnou velikost těch staveb, dívej, tady máš kostel, pravděpodobně jak ho postavili, tak to byla nejvyšší budova v okolí. A teď se podívej tady nahoru. Tomu. Je to nějaká historická budova taky? Tady je nějaká cedule, jak to zkontrolovat. Tam je ta plaketa, jsem zvedal, že tam je napísané. Federal Building. Courthouse, toto je soud. Soud. Soudná budova. Soudná budova. No Felej, před soudem jsou vidění jiné věci. Tady jsme asi fakt jako jediní chodci, kteří tady jsou. Nesmíme se tak moc dávovat do Dennyho, protože on má mikrofon taky a on by se odpojil. Jestli se to už neodpojilo dřív. Ale to si zabude, že vele jsou proto, bo tam je teplo, no? To je vždycky o klíme, hej? Jo. Myslíš ty výjevy jiné, jo? Jo. Které vidíš, že? Takže ve městě, kde... To ani nemůže volat lude, to jsou zjavy. Výjevy. Výjevy tady jsou značné, no. Potá je to, bo nechne jsme vagabundi. Fakt čisto tady je. Tohle mám rozbil na tom. Šel by som ešte tady takto a potom tam možno doprava? Jo. Je to tu alright? Celkovo to tu je čisté. Uh-huh. A nejsou tu vôbec žiadni lidi. Jo. Veľa ľudí tu nestretneš, čo akože by chodilo okolo. Já si myslím, že ten Dallas bude vypadat dost podobně, když je tam teplo. Víš, jako, co se týče toho, že tady není... Je, tady někdo dělal šmiky. Co myslíš, že to neuvidí, ne? Tu ne, další nějaký kostel. No, uvidíme, co nás tady ještě potká, možná překvapí. Totálně prázdno. Já jsem si vždycky ty americké města představoval tak, jak v těch filmech. Víš, ale jenom takový, fakt jenom New York je takový, jak ty lidi furt chodí zprava dole, furt prostě bomby. Ty vidíš ty záběry, víš co, jak nezastaví se to. Tady jdeš a nepotkáš nikoho, jak je rovnulej. A není to jako kdyby ani tou situací, která je teďka, protože některé místa jsou prázdné tak či tak. Jo. Že to vůbec ne, to chození ani nepodporuje ten jejich životní styl, víš co, který tady mají. Ale v tom New Yorku jo, protože se přesuneš metrou. Tady máme funebráky. Takže tady jo, možná najdeme něco, co má každé velké město. Akorát ale i to vymyslelo do dokonalosti. Elektroboardy nebo ne? Jo, elektroboardy. To vypadá jak boostboard, ne? Ty oranžové kolesa. Ne, nejsou to elektroboardy. Nespomalovali a najednou... Tady máme pár funebráků. Ano, tady se možná fetuje, anebo ne. Možná ne. Kennedy Station. Kennedy Station, ale jediný, který tu parkují, jsou funebráci. Jo, není tady Kennedy. A ty si pýtáš, že Tampa je podobná v San Francisku? Ne, ten záliv mi to tak, já nevím, jako upřímně teďka, kolik má Tampa přesně obyvatel, ani jak je velká rozloha, ale myslím si, že když se podíváš na ten záliv, tak to fakt vypadá jak San Francisco. Víš, jako
je takové podobné. Takže, ale to kámo v klidu, i když tady prostě někdo leží na chodníku, tak to není takové to, jak v LA, že máš prostě fakt jako geta. A hlavně ty kokos nejsou, že vidíš, že nejsou jako ty lidi, že to jsou ještě stále lidé. Jo, že nejsou agresivní a že nejsou sfetovaní a neřvou po tobě a že se to tam nedostalo do té dokonalosti, do které se to dostalo jako v downtownu LA, no. Protože na tom chodníku může skončit fakt to úplně každý. Ale v LA to už je úplně v něčem jinam. Ale to je jako turista těžko vidíte a odhadnete. Lidi se tady nás na live streamu ptají, kde jsme, tak teď jsme v Tampě. V Tampě, v centru, v takové historické části. Procházíme to tady, točíme YouTube video, aby jsme to mohli ukázat i lidem, kteří nás nesledují online. Ale stejně si to offline kouknou. O, plechovka se to kutá. Píšou tady, že Tampa má 400 000 obyvatel. Tak to je jednou tak menší než San Francisco. OK. Chceš jít tam dole? Ne, jenom tak to tak natočím celkově, víš? Hrozně prázdno, fakt hrozně prázdno. No šel bych tímhle směrem, abychom se dostali k té řece. Bacha, bacha, bacha. To kotuje. Katuje. Se můžeme jít? Nechodí radši. To není. No, měli jsme přechod puštěný, ale... Šel bych k té řece? Jdeme tady a potom doprava. Já bych šel k té řece. Jo, však pojďme tady to a potom tady na, po té druhé straně pojedeme. Proti slunku, na slunku s tou kamerou, to neuvidím nic. O, tak teď už to jedno. Ta řeka byla brutální. Tady jsou tež ty parací mosty fajně. Tampa má počet, podobný počet obyvatelů jako Bratislava, nám tady říkají na streamu. Tak můžete to porovnat, čet. Bratislava a Tampa. Jdi mi. To tu normálně nikdo není, chápeš? Nikdo. Ještě jsme jako nestretli vela lodi, jo? No, chodců jako moc ne. To bude napitel záběr, protože jdeme proti slunku. To budeme muset vydržet. Tady dál je taková, jak je řeka, nebo nějaké koryto, co jsme viděli, přes co jsme jeli. A vypadá to hodně zajímavě a hlavně přes tu vodu. Tam jsou nějaké parky a jde to pěkně vidět, takže... To není nějaký park. To jsou schody, nejsou? Nějaký památník tam je, ne? Nebo není? Hej, dokážeš si představit, co by tady bylo, ne? Stan. Tady by bydlel král. Joj. Toto pýta konci. Jo, tady je to fakt pěkné. Jakože, ale fakt. Už jaký timelapse bys tady natočil, kdybys tady dal tripod? Tady zapadá slunko pěkně mezi těmi mrakodrapy. Kdybys natočil, jak to slunko cestuje po té obloze a tam zapadne. Takzvaně dopočuť. Do toho ten trafik fakt pecka. Jo, už je celá. Dívej se, tady je armáda spásy. Víš, jak to vypadá v LA na armádě spásy? Čo? Armáda spásy? No, armáda spásy je na Skid Row. A víš, jak to tam vypadá? Jo, teď se podívej, jak to vypadá tady. Ten mě neporovná. Nevypadá. Asi proto tam bylo těch pár bezdomovců.
tam, jak jsme to viděli. No jo, ale to je celkem blízko k této budově. To je úplně neporovnatelné. Co, tak to ano. Jako to neexistuje žádná armáda, aby spasila to, co je velej. A i čistotu, já, není tu nic tagované, žádné prostě... Žádní umělci se tady nevyřádili na lampách a na všem možném. Ojojoj. Look. Thank you for helping us lift up local while we reopen responsibly. Žádný bordel, nič. Je tady absence bordelu. Chodníky nejsou pochcané nebo něco. No ještě tu nemají progres. To už jsem neviděl 2 dny. Už 2 dny jsme mimo LA. Ale vylidněno, to tu strašně všichni jezdí a auty jenom. Jo. Nikdo nikde. Úplně na druhou stranu? Ne, tam půjdem. Tak teď už je to jedno, teď už jdeme celou dobu proti tomu slunku, takže... To je fuk. A nedělá to úplně špatný obrazení, když jdeme proti tomu. Test GoPro si myslím, že... OK. Je to pecka. Goodbye. Někdo tady na chatu píše, že left lane must turn left, a že boha tam žijou blbci. Kam by asi levá čára odbočovala. No tam je přikázaný směr jízdy, jako kdyby... More, toto Bank of America, porovnaj to s Bank of America v LA. Co tam jsou tagy všade, bankomaty ochcané. To jo, to máš pravdu, hej, ta Bank of America na Hollywood Boulevardu, ne? Ne? Jo, na jo. A Vine? Jo, Sunset a Vine. Sunset a Vine, jo. Jo, ta, ona je celá stagovaná bankomat. Tyhle, jak jsem minule viděl, co tam rozmazali na tom bankomatu, no tak konec. Je to jiné, prostě vidíš, že tady žijou jinačí lidi, jako. Kokosku, my prejdeme ten most Kupnice, na druhé straně, tam je nějaká katedrála, vidíš to? Jo. Jako my porovnáváme jenom to centrum. Centrum LA a... Tu na lofty moje prenajímal, hned jsem se mal nominovat. Hned tam jsou nějaké harpie. Jaj bože. Všechno to mají? Iba nech to stihneme. Nech nám neuteču. 31 sekund. Pěkné to tady mají. Oni si dovolili mět... Pěkné město. Mět tu porádek, hej. Oni si dovolili tu mít porádek. Oni si dovolili nemít tady progres? Oni si dovolili nepodporit progres. Pecka počasí nám aj vyšlo. Ono ten Dallas by taky asi vypadal jinak, když jsme tam byli, kdyby nebyla, víš co, zima a slunko, kdyby bylo venku. Taky se by nám to líbilo asi o hodně víc. A to nemůžeme říct, že by se nám to nelíbilo, víš co? Čo? Ten Dallas. Dallas, jo? No. Byl dobrý, ale... Bylo by to úplně jinak, kdyby bylo teplé počasí. No, vem si to v létě, by to zase vypadalo prostě úplně jinak. Jo, to je zvedací tenhle. Joj. Kámo, nemám slov. Rychlá influencia. Nemám slov. Lidé se nás ptají, kolik tady máte stupňů, asi tak 18 stupňů tady je, no, teďka. Já si myslím, že je víc jako 18, kámo. Na slunku je asi víc, no, určitě. Hej, tu nemožno mám potom jíst po ten boardwalku. Čekuj tu druhou stranu, hej, ty katedrály a ty palmy. Masakr, kámo. Tady je zvedací most. More, nějak to pode mnou pruží, kurva. To se mi moc nelíbí, hej. Tak takový 100-kilový funebrák jako si ty, to mě ani nepřekvapuje. Je normálka. More, jen ty jako má loď, jak vone v Normandii, co se vyloďovali. Aha.
Jak jim ta hudba hraje po tom mostu, slyšíš to? Na té lodi. Je tu jede loď nějaká s tou hudbou. Jo, je, mají party, oni šlapou. Oni mají šlapací loď. Tady další party. Úplně jiný život. Úplně jiný influence, co jsem teda natočil. Úplně jiný život, jo, tady. Jo, dobrý, mi potom pošleš ty video. Chceš kontrolovat, co tady máš? Pozor. Jo, kameru máš více, to je dobrý. Kontrola techniky? Kontrola techniky jsem takzvaně udělal. Jo. Je tam i ten most zvednutý? Tady víš, to by bylo nalavo. To je nějaký starý možná. Jo, to je nějaký starý most. Kam půjdeme teďka? Chcem to bych koukat, ty katedrálu. Jak jo, to už mám natočené, to centrum. Jo. Tady doprava? Ještě bych šel nižší, bo chcem koukat, co to je. To není katedrál, to je mešita, vidíš ty půlměsíce nahoře? To je mešita. Ta kurva. Je to mešita, vidíš? Ne, ani nevyprávaj. No, jsou tam půlměsíce nahoře. Ale nejdeš už do p***e. Jaká mešita, more. Tady zase bude pípání v tomhle videu. Ty, já nejsem more Iráku. Jo, ale za chvilku to tu asi bude. Ne, jsou tu. Je to mešita, čet. Myslíš? Tak jsou tam půl měsíce, kostel by měl těch mešit, hej. Ne, to jsou minarety jenom. Jajaj. To jich je hafo. Půl měsíc znamená mešitu. A my jsme měli pod Ramchodníku, ale podívej se na to tam. Tam jsme měli jít. Jdem proti tomu slunku, ten záběr je úplně napitel, ale když půjdem zpátky, tak to bude boží. Když tady máš kostel naproti, ten má nahoře kříž, ale meší tam má půl měsíc. Neskutočné. Tam se říká svoboda vyznání, víš? Mm-hmm. Můžeš vyznávat. A co také, co o svobodě politického názoru? To tady není už. Mm-hmm. Ne, tady jo, tady to ještě je. Kalifornie už ne. Tady nebudem přicházet. Pojď až tam, tam je stejně s tím, to je lepší. Jako to centrum masakr. Masakr, fakt vypadá dobře. Vidíš? Jo. Jop. A to může být, víš co, úplně nějaká jiná budova. Já si nemyslím, potom... že toto je něco s muslimem spojené. No je, protože to má to měsíce. To může být úplně jiná budova, tak ale je třeba... Ale ten tvar, more, proč to má taký tvar? No protože oni třeba vezmou, je to jiná budova a pak se to předělá na minaret. Tak jak stejně kostel v Konstantinopoli, když ho dobili Turci, tak to byl největší kostel a oni to předělali na mešitu. Si robíš prdel. No však jo, historie, kámo, musíš víc čítat. To tak to je vždycky, a co myslíš, že udělají křesťani, když dobijou něco jiného? Taky tam udělají kostel, to je úplně stejné. Ve finále to je úplně jedno, akorát každý věří jiné knížce. Ale jo, jako to centrum vůbec nevypadá zlé, když se na to podíváš. Čo? To centrum, že nevypadá zlé, když se podíváš, že má takové základní věci, když porovnáme s LA, prostě, nevím, trafik tady nemůžem porovnávat, ale jako čistotu toho, neviděli jsme žádné grafity nebo nic, tak jako ve finále je to o hodně lepší. Víš? Jako já myslím si na 100%, že to bude. More, to je University of Tampa a ty tu vypraváš mešity, kurva. Je tam půl měsíc nahoře. Tam vylezem a zeberem ho dole. Takhle budeš ho sundávat, jo? Možná to je nějaká influencovaná. Je to Tampa univerzita. No ale tam půl měsíče. Každopádně to město je pecka. Hezky si to nafoť všechno.
Chceš to obejít z druhé strany? Nebo jak tady? Můžeme a, zpátky, a zpátky můžeme jít po tom druhém mostě. Po tom druhém mostě, jo? Jo, jo, přesně. Takhle to uděláme. Jej, what's up? Na zdraví tady. No, půl měsíčka. Já zkusím být multi... Ale je to univerzita. Já zkusím být multitasking a otevřít chat. Či něco uvidíme. Tož takhle, jo. Tak moc se snažím. Ne, je to boží, tyhle. War Machine. To vypadá jak War Machine. Otváram chat, nech vidím, co tu píšu funebráci. To je prostě strašně zajímavá stavba, když se na to podíváš. To mi neříkej, že tohle je jako... Že to postavili, že to je škola. Jakože škola, tohle. Vypadá z dálky, jak nádraží aj. Ten spodek. Ale ten park tu je při tom čistý. Ale všechno je tady čisté. To ne, nemůžeš to ani rovnat s tím, co vidíš downtownu, ale... Kdybys to porovnal s okolím jako USC, to je taky perspektive hodně blízko downtownu, tak jako... Myslím si, že nevím, jako. Tohle je muzeum každopádně nějak. To, co jsem tam nějak viděl. Ale je to Borec nějaký... píše, že to je jiná architektura, hej, toto, je, toto se ještě volá architektura, ne ty nové sračky, co robí, keď zhodí prostě nějakou starou budovu a postaví tam modernou architekturu. Symbol kultury a vzdělání. Tak to by mě zajímalo, proč tam jsou ty půl měsíce teda. Na všech těchto věžičkách. Když tak čet nám to můžete napsat dolů do komentářů. Je to úplně něco jiného, co jako známe, víš, když jako přijedeš do takového města, z nějakého jiného města, kterou znáš, a najednou zjišťuješ, že to je úplně... Někdy, když se dojdeme na Duchši a z Holoňu, tak normálně spravit, prenajet auto a spravit výlet až hore do St. Augustine, lebo to by se ti, St. Augustine by se ti lúbil. Tak? To je prvá španělská kolonie, kámo, tam keď si, tak ty si připadáš, že si normálně v tom roku, keď to objavili. Ty normálně vidíš ty staré budovy, drevené, bude, kostele a podobné věci, hej, masaker. Tak musíme někdy dát další trip. Oni tam mají stále tu pevnost, která byla postavená, která chránila jakože ten vplav do toho. Okay. Myslíš, že tady po tom pobřeží se dostaneme, nebo po tom nábřeží se dostaneme k tomu? Můžeme, pojďme po to pozřet. Protože to jako vypadá jako nějaký takový, nevím, kampus, muzeum, něco. Ale ta architektura fakt masaker. Čet. Na to podívejte. Čet, jaký máte dojem z toho? Jaký máte z toho ten dojem? Já mám z toho dobrý dojem. Všetko tu je čisté. Já myslím, že i lidi v komentáři se shodnou na to, že tady toto je prostě město, no. Tom píše, že se mu seká zvuk. Tak to je normální, protože je, laguje to možná i místo. Kokso, ale... koukaj, to, co vidíš na druhé straně, to je. Vele nevidíš. To ne, no. Lidi, kteří žijou a hrajou si tam normálně a tráví venku volný čas. Nejsou to stany, no. Tady asi se dál už nedostaneme. Dostaneme. Jen tam teda zjišli lidé po tom boardwalku. Fakt? Tam dolů. Jo, tam je boardwalk. No, tak to jdeme. A turma se nedostane na tom boardwalku. To ne, chodník na levo. Jo, jo, okej. Okay. Koukou, se ní tu má nové volebalové hřízko, hej. To je ještě malé na škole, ale betonové. Víč voliba jsme neměli. Koukou, se to mají barbecue. Hej, toto jsou asi, a toto jsou asi dorms. Dorms nějaké. Hej, celé mě to překvapuje. Moc ženete, cože? Čau. Já čau. Ten Petr. Ty jsi ten Petr, co jsi mi psal? To je Univerzita of Tempas. Čau. Dana. Ahoj. Dobrý halus teda. Když tak vypíjí ten zvuk, ať nám to nebaguje. Je to nevazbí, jasně. Jo. Jak to, že tam jsou půl měsíce na to, nahoře? Tak to nevím, ale víš, čím je to asi to? Protože asi pojedete možná St. Petersburg, nebo... St. Petersburg, hej. Právě jak se tady kdysi, já nevím, jestli to bylo koncem 19. století, tak tady stavěli právě Rusáci tu železniční trať dolů až taký vest. Jo, takže jak se tady nějak usadili, tak tím je to jakoby ta architektura ruská. Poznamená, ono to vypadá. Jo, hej, to ale ty podobné kresli, Kremlinu. Jo, ale kdyby to byli jako kdyby pravoslavní, tak oni mají takový ten dvojitý kříž. Jo. Jako to je, já jsem byl překvapený, že prostě na všech těch jako minarety, když tam vezmu, že tam je jako, to vypadá z dálky jak mešita prostě. Jo. A takhle v centru, tak jsme si říkali, ale že... Ale spíš je to asi
inspirovaný tady tím, protože proto se ta čtvrt nebo to město jmenuje St. Petersburg. Jo, jo, jako to jasně, Petrohrad, no. Zkráceně říkají St. Peter. Okej. Okay. Tyjo, tak to je dobrá haluz, no spíš haluz, jsi nás hledal podle streamu, že jo? No, já už jsem viděl, když jste tam přejížděli přes ten jeden most. Aha. A potom jste zaparkovali na tom parkoviště. Nebudeš věřit, já jsem akorát jednou šel kolem toho parkoviště, já si ho pamatuju. Aha. Takže jakmile jsem viděl to parkoviště, tak jsem se ho našel na mapě a byl jsem za 15 minut z toho parku, co jsem říkal, že byste se možná My jsme ani nevěděli, jakože tady přijdem, protože jo. To Denio napadlo, jak jsme tu přijížděli, že jo. Když máme čas, tak pojďme to jako projít to centrum. No, nám navigace ukazovala, že tu budeme okolo až 5.30, já jsem myslel, že už bude jakože slunko zapadat. A když jsme sem došli, ještě slunko stále hore a hore, jako pojďme do Tampy, prechodí to trochu. No, takže jsem vás od parku ještě podle stopoval, že jste potom byli přes ten most šli, hey. Tak už jsem byl za váma možná 300 metrů nebo něco. Jak dlouho tu žiješ v Tampě? Od ledna? Minulýho roku. Takže nováček. Takže jsem tady 13 měsíců, no. Takže nováček. Jaké máš to dojmy alebo pocity? Žil jsi někdy předtím v nějakém jiném americkém městě? No, já jsem to právě vám to chtěl všechno říct. Já jsem byl skoro 15 let v Sydney, jsem bydlel. Wow. V 28 jsem odešel za angličtinou do Austrálie. Pak jsem tam nějakou dobu zůstal, že jo. Dělal jsem jednu školu za druhou, protože to bylo jediný jako možnost tam zůstat legálně. Mm-hmm. O to jsem tam měl i nějaký jakoby temporary business visa, takže mě ta firma sponzorovala ke konci, 2 roky, jenomže potom se zúčastnil loterie o zelenou kartu, takže to byla nejrychlejší, nejlevnější a nejlegálnější cesta, jak se dostat do Ameriky. Díky. Hej, na streame, vyklipujte si to a už se nás nikdo nepýtajte, jak se sem dostat se zvíza. Já to kvůli tomu chci říct, aby se pořád ptali. Loterie o zelenou kartu, Diversity Visa Lottery, je to každý rok v říjnu otevřený, kdokoliv se může zaregistrovat. Kdokoliv má šancu vyhrát. Jasný. Jsou tam nějaké podmínky, že třeba maturita nebo nějakou zkušenost v nějakém oboru, který oni chtějí. Já jsem to zkusil 3x, na potřetí to vyšlo a jsem tady. Wow. A celý proces trvá tak třeba až 2 roky, protože se zaregistruješ, až další rok je to vylosování a potom teprve začíná zpracování těch žádostí. Papírování, no. Super. No a já jsem ale funny fakt, že 2 týdny předtím, než jsem mohl požádat o trvalý pobyt v Austrálii, tak už jsem měl zelenou kartu přiklepnutou. Wow, takže jsi vybral Ameriku, jo? Tak jsem si vybral. Ale já jsem chtěl být blíž k Evropě, k domovu. To je šílená dálka ze Sydney, jako z Austrálie. Se letí deň, alebo koliko, že? Co? Tam se nějak 24 hodin, alebo tak nějak je tam. Minimálně tak 22 hodin sedíš v letadle, pusty přestupy, takže... To bychom nedali jazy, kámo. Ze Spiritem bys letěl? Ze Spiritem asi ne, ze Spiritem asi ne, kámo. Ne, super. A co, jaký vidíš asi největší rozdíly mezi Sydney a Tampu? A proč právě Tampa? Hele, protože už jsem bydlel v Sydney jakoby větší město, ale porovnávím to vaše LA, Sydney to je jakoby řekl vesnice, tam se nic neděje, tam je klid. Mm-hmm. To velej sit, no. No a já jsem chtěl už nějaký jakoby menší, klidnější město, proto jsem si taky nevybral Miami a kvůli těm hurikánům. Že většinou že to zasáhne to výšení. Z toho Atlantiku. Jo, z toho Atlantiku, no. Tady si v zátoke, takže... Takže jsem si vybral Tampu, jedně menší město, klidnější. A už jsem tady v okolí znal jedny Američany. 2016 jsem v Sydney poznal 2 Američany a ty byly asi půl hodiny odsaď. A plus ty hurikány a takový, že to je spíš chráněný tady z té západní strany, že... Ale pro jednou za 100 let sem přijde taky nějaký ten hurikán, no. Jo. Ale ne jako na ty východní pobřeží, takže proto já jsem si vybral Tampu. Nice. A tak měl jsem na výběr, protože jsem chtěl někde, kde je teplo, že jo, takže Kalifornie nebo Florida, ale tím, že to je blíž, tak jsem si to... Florida vyhrála. Tím jsem koukal i na ty tvoje videa. Udělal jsi dobře, bro. My teraz jakože... Základy životní, to je šílený tam u vás, tyjo. A jako... OK, ono by se to dalo brát, ty životní náklady, ale no. Keby aspoň to zodpovědat tému, co je okolí teba, hej, já po těchto... Já, co jsem tu 3 dny, tak jsem absolutně o ničem negativním ani nemyslel. Já jsem to už, a na streamě jsme to hovorili, ty prostě vyjedeš a nevidíš nič, co je prostě jako, že by se ti na tím rozum zastavil, hej, jako týpek spí na dálnici. A všetky tři pruhy plné auta jezdí 65 mil v hodině a on tam spí, hej. No, a nikdo s tím nic nerobí, jako to je... Tak jsem si to všiml ty rychlosti, tak je třeba, a měli jste to myslím, že dát na stream. Třeba je 65 limit a pak je tam další značka minimum 50. Jo. Takže nesmíš jet pomalej než 50, ale všichni tady jezdí 5, 10, 15 mil přes limit. No. To jsme si všimli, že je například 65, ale auto jedu 80. Jo, já jedu 65, ale mě před dítě, moje tady profil. Takže 65 nejezdí. No jasně, tady ne. Oni berou tuž... Policajti je podle mě tady méně než u vás. Tady je prostě nevidíš. Na dálnicích je víc, ale. Na těch trupru je na dálnici víc, ale...
například co se týká v města, tak no, určitě no. Vidíš víc LAPD než policajtů tu na po městě jazdit. Jestli mají kamery, to sleduju. Já jsem koukal jsem jako na kamery. Říká se třeba, že by Sydney nebo Austrálie policejní stát, že jsou všude kamery. Mm-hmm. Tam jsou všude kamery, jakoby na nádraží tam bylo nevím kolik. Tady v Americe jsem si nevšiml kamery jako moc. Jsou schované. Lepší jsou schované. U nás jsou všude. Asi jo, no. U nás jsou všude úplně všude. U nás jsou všude, ale když potřebuješ vytáhnout záznam z těch kamer, tak není. No, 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 není, no. Nefunguje, ale hlavně a třeba nevšimli jsme si, že byste měli na lampách neprůstřelné skla, jak v Camp Nou jsou. Jo, to třeba. Jsem viděl včera, no, na nějakém streamu, nebo někde, nebo nějakém filmu jsem to, no, viděl jsem to viděl. No. Tak viděl jsem, že to město je. To je zaujímavost. Ale já jsem, že jste mě poslal s těma mikinema, protože fakt je tady ráno a večer kláda teď. To jo? Není jako Miami. Fakt? Ty jsi mi je písal na Patreoně, že? Abychom si sebrali mikiny, já jsem si hned přibal mikiny. Já jsem si ještě v Austrálii koupil. My jsme to ani neplánovali. Takže jsem si aspoň tady to, protože jsem věděl, že bude to trošku chladno. No jasný, jo. No. Je tady něco, co bychom ještě třeba tady mohli vidět v tom centru, protože my jsme chtěli teďka jít tady, tudy a tam oblíbený, na ten park. No. To se jmenuje Riverwalk, to je dlouhý možná 2-3 kilometry, to vede až tam k tomu stadionu, kde jsou koncerty a hokej. Aha. Jak jste viděl, Go Bolts? Jo, viděl jsem to. Jo, to už nestíhne, protože já mám 30% baterky a ona za chvilku zdechne tam, takže já bych jenom se dostal tady k tomu mostu a potom bych šel dál, jakože tam jenom tohle natočil a tam to chcípne asi. Tak jestli nám řekneš nějaké zajímavosti o tom, aby to bylo pecka. Tu není chodník. To skočíme přes to, no. Zachováme se jak praví. Češi. Češi, Slováci. Přeskočíme takhle. Protože já jsem tady byl na Nový rok na ohňostroj. Aha, vy jste měli ohňostroj? Tamhle to stříleli z vody u nemocnice. Nám řekli, že nemůže, že bys umřel, kdyby šel ven. No, no, no. Ale jinak, když by nebyl covid, tak je tady laser show na tu budovu, je to osvětlený. Na tuto oválnou budovu? Jo, tam je projekce. A to, co já jsem si právě hledal, kde mám jít na Nový rok na ohňostroj. Takže jsem viděl, že tohle bývá nasvícený a že střílej tam odsaď a tady někde. No ale vybral jsem si tady to. A těsně před tu nocí přišla ochranka a říkaj, private property, no tak nás vyhledali všechny. To je ta univerzita? Asi kvůli, alebo? Jo, to všechno patří pod univerzitu. No takže jsem potom koukal na ohňostroj z toho mostu právě. Tam jsou vrátka a mohl jsem to celý projít. No a chvilku jsem tady seděl, než nás vyhodili, no. A ten pohled na to město je jakože... Jo. Podobné vidíš, keď je jakože to Golden Hour, keď slonko zapadá, vidíš velej, ale velej to je iluzie, lebo jakmile se dostaneš do toho centra, tak vidíš, že ty je absolutně něco jiné. Vy jsou nějaké fotky na mobil tady tohohle, to vypadá strašně pěkně. Jakože celé to prostředí, ty lodě, ta atmosféra tady, prostě normální život. Žádné stany, no a když je nějaká velká bordel. Válca takový, že jo, teď vyhráli ten Stanley Cup, vyhráli Super Bowl, takže bývaly průvody po městě velký. No takže plno lidí by bylo u sebe, jakkoli covidu, tak ne, takže byl tady, jako byl boat parade, vypluli někde tam nebo z přístavu a pluli až tam, já nevím kolik, 2-3 kilometry. A lidi stáli tady po obou dvou krajích. Ne, to, je to hezké, no. Já myslím, že se dostaneme tak do toho parku a pak se mi vybije ta baterka, tak když tak bychom to video katli tam, na tom, a on tak nějak odpovídá, protože než se dostaneme k tomu mostu. Tady to je nějaký starý zvedací most, ne? Jo. Tady toto. Tam to je nějaký, jedno je muzeum a někde i knihovna. A tohle jsou jako kdyby apartmánové komplexy, nebo tohle budou spíš ofisy, ne? Tady v tomto. A tam, no, určitě ofisy. A tamto mi připadá jako apartmány. Jo. Tady se tady apartmány, ne? Tady se zavřeli, to oni na to jiná My jsme byli celkem překvapení, jak se na té Floridě staví. Víš, i cesty, že se stavěly nové, vidíš, baráky se staví. Víte, jako, opračí, to je jako kdybych já mohl porovnat s Austrálií. Sydney a Perth, to je na západní pobřeží. Mm-hmm. Takže Perth by byla Tampa, kde všechno teď roste, lidi se sem stěhujou. A ve Sydney to by bylo jako třeba Miami, kde už jako je to hodně těch vysokých. Jo. Takže tak asi bych to poporovnal. Je tady ještě místo, kam růst. Tu vidíš fakt ty taxpayers money, že se to fakt využívá. Například v Kalifornii máš napísanou tabulu, že putting your tax money in work, ale celou vidíš potegovanou gangama a bordel popri dálnice. Podí bordel. A ještě ohořela třeba, takže pecka. Tady jsou akorát ty grafity, jak jste viděli v Miami, takový ty pěkný, které jsou. Winwood. To je pecka. To tady taky bývá, několikrát pecka. Jsem tu jel. Ale tak někdy to fakt jako, že ty grafity sednou do té části toho města a přidá to tomu jakože taky tu energiu. Ale keď to vidíš však všade a napríklad máš značku na parkování, ale nedokážeš prečítať, jak parkovať, lebo to je v celé pretagované, tak to je trochu... No, ja
na ten most, to došli záměr. Prý ten most, to jsem se nevšiml, že tam jsou taky takových pár jenom. Jo, no, na, ten, je nic asi, ten náš most by, zvyklý, no. Ten náš most by byl vždy by potagovaný tam nahoře. I když až už jo. Třeba nebyl 10 let spuštěný jo. Dole, ten starý, ale nahoře by byl potagovaný úplně celý. Jo, jo. A ta barva by nebyla ani zaschla. Počkej, jestli to tady jenom natočíme, tak to. Ty lodě a toto, že ti lidi na nich jsou, úplně super tohle vidět. No nejlepší pěkný pohled, když vy přijíždíte vody husté, přijížděli, že jo, mm-hmm. Tento panorama. Mm-hmm. Ano, ano, ano. A počasí nám taky vyšlo pěkně, víš co, jsme tu na západ no, slunce, fajně, paráda, no. Že to je osvětlené. Bývá tu taky, že to taková vlhkost, například jak v Miami, že je strašně. Jsou tady jako v létě. Lebo dneska to jako ne, nepocítím vůbec. Ne, dneska není podobné. Ono to možná bude dost podobné tomu počasí v LA. Když to cítíš teďka, jak to je. Takhle přesně je počasí v LA, když zapadá slunko. Úplně přesně. No, ale určitě to je víc hurkejnů než LA, ale mm-hmm. Zase méně než v Miami. Mm-hmm. Určitě. Není jakoby přes léto, já každý den to trky na tom. Ale když to přijde, tak pak jste byli. Jo. A tak já už jsem to, ale kdo to říkal, že bys na to mohl zvyknout za 2-3 měsíce, na to se nedá zvyknout. Fakt? V Sydney, když jsem tam bydlal přes 10 let, skoro 15, mm-hmm. Pořád, pokaždý, když bylo takhle vlhko, tak potom z tebe leje voda, to se nedá. Bojuješ s tím, no, jasný, stále s tím bojuješ. Tu borec rybaří na to. Na to vlhko se nedá zvyknout. Tak krásné panorama tohle. Tyjo, tu se nedostaneme? Jo, až tam. Jo, tady je branka, oj, tady tam byla hlavní věc. Jo. Bych nejlepší přeskočil ty koleje. Když to zdechne. Dobrou prechádku. Tyjo, tak to jsme nečekali, že tohle video se protáhne na 42 minut. Jsem říkal, že to chci dát ve střihu, ale jak jsem Marie tím pádem. Se stěžila, že nemáš nic natočené, teraz máš 42 minut natočený. 42 minut. Máš čeho stříhat. To právě, že nebude stříhat, to bude jedno video, víš? Jo. To bude takový rychlý průlet. Jo, to stříhne. Tecka. Tak super, tyjo, tak aspoň jsi nám řekl nějaké zajímavosti. To je dobré, že jsme potkali místního, ještě když tu mluví česky. Právě, vy chcete něco kolem těch doutníků a takový to kubánský, no. Tak to je ten Ibor. No. Ibor? Kolem Iboru. Oni nám říkali, že to je lepší v Miami, že tam je to větší, jo, jako kdyby. Jo, no. A tady to taky začalo právě, nevím, to bylo to tam. Jo. A potom Tampa vyrostla a kolem toho. Takže Tampa je relativně jakoby to jaké to jsou město. Největší z těch, dáme tomu, těch menšin? A jak, jsou to Hispánci, alebo jsou tu nějaký Rusové, kteří tu žijí, alebo a to většinu Američané, alebo co to je? Podle toho v práci, toho máme, tak my nemáme Mexicánci. Mexicánci spíš dělají takovou tu podřadnější práci, ale tu v ofisu, tak jsou z Puerto Rica, holky mm-hmm. Ženský z Puerto Rica, takže tam se, Kubánci tam nemáme žádný, no určitě jich je tady hodně, tak ale já do města moc jakoby jasně. Nešel, protože nechodíš, jo, ne. To je dobrý, no. A určitě, že jo, Kubánci, Mexicánci a Puertoricánci, určitě Puertoricánci. To je tam například v Kalifornii, já osobně znám nějak veľa Puertoricánců, většinou jsou jako lidé, jsou Venezuela a Guatemala a podobné. Já začal v práci, nastoupil jsem 17. března, aha. Všichni už dělali z domova. Takže, jo. Takže já znám tak pár lidí. 10 lidí z těch třeba 60-70. Jasný. To je pecka. Tak jsem tam těch prvních pár měsíců jsem chodil třeba jenom 3x týdno do kanceláře. A teď už každý rok, že ten manažer nechce tam chodit, no takže mm-hmm. Někdy my potřebujeme poslat třeba jakoby iPady, mobily těm manažerům. Jo. Chodíš na hokej? Nebyl hokej. Vlastně nebyl hokej. Nebyl hokej. Teď to chtějí otevřít, teď to mluvili v televizi o tom, že pustí, já nevím kolik tisíc diváků, takže jako začne a bude to v té aréně tam dole. Co je v té velké, v té oválné budově? Je tam něco, nějaká firma nebo něco? Ale to, co tam asi jo, nejspíš jo. To zbude nějaká banka. Tady ty palmy úplně jinak vyzerají, alebo tomu dodají jako úplně jinou energii, než například, když vidíš v LA.
A když jste přijížděli od jihu, tak tam museli být takový ty borovice, ne? Nevíste, jo, jo, ano, jo, viděli jste, dálnici. Ano. Jasný, strašně jasný. Nám to připadalo jako D1, když bys člověk jel. Pěkný, to se mi líbí, ta kombinace těch borovic, to je všude tady jako. Přesně. Jak se to mení prostě, že jsou palmy, borovice, ta rozmanitost té krajiny a potom až například zase pole a zase za to zmení. Ale tak oni to pěstují, že jo, na ten, na dřevo a tak. Jo. Tady staví ty zděnej barák, u nás ve čtvrti tam někdo staví si zděnej barák, takže to musí být asi pěkně drahý. Borka tam je na temonem. Ale vůbec dívají do konstrukci dřevěno. Chodí tady po kolejách a ty kolej dál nejedou. Jo. Aha. Jo, tohle je železniční. Tohle je železniční zvedací most. Aha. Wow. To bude oficiální otevřená atrakce, to asi ne. To ne. To asi ne. Jakože by si šel. To je takový... Jsou tu kamery na to mají. Vyhlídky a takový místa, to já mám rád. Fakt, tohle je zvrací most. My jsme mysleli, že to je nějaký starý, ale nepodívali jsme se na to. To je zvrací, tam je vlastně ta dráha. Aha. Hustý. Jo, jo. Vyšlo nám to dobře, i na ten zápas slunce fajně. Zkontroloval jsem to tam za váma. Jo, protože tam do půlnoci. Jo, to tam bylo písané. 12 AM, jo. Až do půlnoci můžete tam být. Proto to bylo tak ten drahý. No. Tak mi pošleš ty fotky. Jasně. Jak to vidím jenom přes ten náhled, tak si říkám, že wow. Kokso, počasí nám vyšlo úplně na parádu, hej. Jo, že jo. Přesně tak. Ty byl někde poblíž centra, alebo na okraji? Já 15 minut tady na sever, takže to mám kousek, možná spolu to může být 3-4-5 míli. Ale tak jsi spokojený, ne tady? No určitě jo. Právě, když jsem přiletěl, tak jsem viděl víc na jihu asi půl hodiny, tam pocať co se přijížděli od jihu. A potom jsem se přestěhoval blíž, protože já jsem hledal, já jsem věděl, že spíš práce v kanceláři. Já pracuji jako IT support specialist, kolem počítačních serverů, sítě a takový. Jo. Takže spíš bude práce tady. Jo, jasně. No. Takže jsem se spíš hledal práci tady a ubytování. No, tak mi je být jedně kusek odletiště. Oni tady lidi psali, že to je, ta Tampa je velikostně prostě jak Bratislava. Něco takového. Ale jak si říkáš, že to má asi těch 400 tisíc, pravda. No, fakt? Kolem 400 tisíc vůbec je 300. No tak to je Brno tím pádem. Brno má nějak tak nějak. Jsme tu teraz chodili trochu a po okolí a nestretli jsme nějak veľa lidí, že by tu nikdo tu nechodí. A to jsme přišli tady a... Možno to je kvůli tomu, že se, jako teraz je ten covid. Takže aj méně lidí chodí po vonku a podobně? Když jsem se skláně podívat třeba v tom březnu, v dubnu, tak to bylo úplně mrtvo. To jste viděl dva lidi. Tak tohle třeba už žije. Se to zlepšilo. Tak to chodí žije, po kolejách. No. Když jste viděli ty restaurace otevřené. Aha. Tak super. Počkej, tak sejdem tady, ne? Nebo ten bor... Víš co, já bych to šel spíš tady po té trávě, ukázal jim to z vrchu. Jak tady jsou. Teď nevím, to kdy zbývá. Teď tady v tady prostoru mají postavený kukuruziše, vždycky před novým rokem na Vánoce. To je jako ice ring? Ice ring mají, jo, tady mají postavený. Super. Myslím, že u nás to je v downtowně těž a v Santa Monike. V Sydney to taky bylo, jednak měli ve městě a potom i na Bondi Beach, což byla ta věhlasná pláž. Jo, já mám kamaráda, co robí. Křiča tam na té pláži. Artisti tam strašně hodně chodí. Jo, přesně, tam hodně, jsou ty jízdy pěkně pomalu. Jo, přesně. A byla tam právě zase hrát beach volleyball 3 dní. Tady bude svatba. Svatba. No i hele, máte štěstí. Máme štěstí, protože my se neženíme. Jo, takhle tady stál ten ice rink, tady. Kde si to pamatuju, že to bylo vedle toho tady, jo, aha. Tyjo, to je fakt velký park tady. Krásný hřiště, ne, dětský. To v Kalifornii nevidíš. To v Kalifornii teraz neuvidíš. Jako v Kalifornii jo, ale ne vele, jako v, ne, a ne v centru. Jako, dokážu si představit místa, kde to mohlo být, ale San Francisco a vele si to nekážu představit vůbec. Jako vůbec. Jako bylo to z kraje, to by ten prezent to zavřeli a potom to nepovřeli. Tady si hrajou takhle děti? To je bez masek, jo. Hmm.
Pojďme tam na ten plácek. Ty vlajka, zase není to. Tam se nám stejně vybije kamera. Proč mají svatbu, stejně se rozvedou. Doufáme, že ne. Doufám, že ne. My přejeme každému, rozumíte? Třeba ne. Třeba to bude pecka. Úplně jiný život tady. Úplně. Připadáme úplně v jiném státě, takže jsme v úplně jiném státě. Tady fakt je chill. Tak aspoň jste teďka mohli vidět, jak vypadá downtown Tampa. Prošli jsme celkem kus. Čekali jsme, že to video bude mít tak 20 minut, nakonec to má skoro hodinu. Aspoň můžeme otestovat, jak dlouho vydrží to nové GoPro na baterku. A myslím si, že tady jako je fakt co vidět. A asi fakt jako doporučujeme každému, kdo bude jako ve státech a má nějakou ambici vidět i ten jich, tak aby zajel sem. Protože jak jsme se tady dozvěděli, tak a nebo jak tady i sami vidíte, dost to tady žije. Nepreháňají to s restrikciami tu na. Tu na tém otvoren spacey? Wow, dobře si to představit, v noci tady koncert, tady máš ty budovy na okolo. Ta řeka. Univerzita hned oproti. Stále více sám sebe ptám a ptám, jo. Ale nic jsem z toho nezažil, no. Já jsem přiletěl. Po českou vidu? Já jsem přiletěl 11. ledna. Měsíc na to, že jakoby vypukl ten covid. Spustili to. Jo. Já jsem zprávě, tak počkejte. Jsi chtěli pak vidět něco o práci? Já tam mám jít do toho. Nemám už baterku na to. Jasný, potom. Ne, my jsme nečekali, že tě potkáme tady. My jsme fakt to chtěli proletět za 20 minut, protože máme mít v 6, to už jsme asi ani nestihli. Jo, a ona přijde z práce a čeká na nás. A potom někde asi fičíme, takže uvidíme. My jsme to chtěli jenom takhle proletět a vyšlo nám to dobře, no. Jsem přišel na tom streamu, že to chcete projet. A my jsme, právě proto jsme sem došli dnes, nevíme, co zajtra budeme, ale jsme chtěli ještě zítra potom jet. Zítra v 7 vyjíždíme asi, no. Ráno. Zpátky do Miami. Začíme ráno, protože musíme natočit asi 3-4 videa. Ještě no v tom. Do Miami se vracíte. Jo. No. No my jsme tu na otočku. My kdybychom to neměli spaní, tak jedeme ještě dneska třeba. Ale vy, že politíte odsaď do L. Ne, my máme stále Fort Lauderdale. Fort Lauderdale, jo. To jo, tak to je štryka. Jo, jo. A není, cesta nám celkem ubehla. Celkem všetko išlo pohodě, žádné zápchy, nič. Ale tak to jsem měl štěstí, že jsem vás na vás narazil. Že jsem viděl teda aspoň, že toto... Jsme, rádi, že jsme na teba narazili. No. Jsi nám povedal, jsi nás tu vlastně prevedel. Přesně, aspoň jsme se tady proběhli, ale hej, prostě ještě zvlášť kontrastu dnešní doby mi to přijde naprosto neuvěřitelné, co tady vidíme. A vidíš tu čistotu, jak je to tady, a nevidíš tu ani žádné policajty, že by tu stáli nějak to prostě strážili. Ti lidi si to dělají sami. Mm. Tím jací jsou, prostě se na to podívej. Vždycky je to o lidech. Vždycky prostě, nemůžeš je nutit něčemu, prostě vždycky je to o tom, jací oni fakt jsou. Já stále na stavě na streamu 700 lidí, takže asi je to zajímá, jak to tady teraz vypadá. Jak to slunko zapadá, ty farby jsou neskutečné. Že jo, úplně masakr. Ale já domůžeš to věřit, ale já tady nikoho neznám normálně. Mm. Jako mě kliklo auto, když jsem si koupil za $12 Volkswagen Jetta 2002. Aha. A asi za 7 dní kliknul starter. Oh. Takže jsem si koupil nový starter a s autem jsem, nebo nechal jsem si ho hodit, že já jsem byl u Walmartu jsem stál. Mm-hmm. Tak jsem si nechal auto odvíz do český jakoby autoopravny. To tady je, jo? Jo, patří to jednomu Čechovi ze severních Čech a dělá tam ještě jeden kluk od Chubutova. Mm-hmm. Takže to jsou dva lidi Češi, který jakoby znám. Mm-hmm. Nebo víš, že tady jsou. Trošku jsem jako krátce s nima mluvil, ale jinak tady já nikoho neznám. Takže nevíš o žádné například české a slovenské komunitě tu na. Hledá se na Facebooku něco tady, ale nejsou tam moc aktivní, takže ne. Mm-hmm. Takže bych byl rád možná. Kdybych se mohl skontaktovat tou paní. Jo, my se jí zeptáme, protože my jsme se taky nikdy neviděli a ona pro nás má pár kontaktů, co na videa, co je, jako jeden z těch kontaktů je
absolutně unikátní, a nechápu, že se nám něco takového podaří. No. Doufám, že se to podaří. A ten zbytek uvidíme, no. Takže dneska uvidíme, jak se potkáme a jak to půjde, no. Tak bych ti rád vědět. Instagram mám na to, protože jsme si psali. Nebo Denis si s tebou psal, že jo? Jo, ale já jsem ti ho nenapsal, protože jsem viděl, že sem poletíš, tak jo, jasně. Na to se těším na ten pohled, až mi přijde. Ale jo. Ale já normálně nevím, kde tady koupit pohledy. Ptal jsem se Američanů, nevědí, kde koupit pohledy. Je to oříšek, no. Já oni to asi nekupuju. No ono to není úplně jedno. Jo, ale tady nevím. Vím, že ty jsou zavřené. Máte tu CVS Pharmacy? CVSku koupíš občas. To mi řekli, ale tam jsem nenašel. Ne? Oni je totiž nemají všude, kam to je úplně jednoduché. Například CVS Pharmacy na Hollywood Boulevard, těch budu mít určitě, vím. To jo, no. Muset projet víc, já fakt nevím. To asi je. Když třeba tady do akvária nebo do zoologický, tak v těch shopech možná. Ale to asi bude přímo z toho akvária. No. Hele, musíme ukončit tohle video, protože už nám končí baterka, už to má 56 minut. Já jsem říkal na začátku, že to nebudem stříhat, takže to nebudu stříhat. Maximálně, jak tam Denis z začátku p***val, tak to vystřihnu. Ale jinak to stříhat nebudem, takže pokud jste dokoukali až sem, tak vám gratuluju, ale myslím si, že tady v tomhle videu bylo o co stát, protože tady viděli město, které vypadá zase trošku jinak než Miami, jinak než LA, jinak než San Francisco nebo Dallas. Navíc pecka počasí, vidíte, jak to tady žije. A tak jo, zase někdy příště, mějte se. Čau. Děkujem za průvodce a zase někdy příště. Ahoj.